Na severovýchodním kopečku rakouského Katzelsdorfu byl v letech 1905 až 1908 postaven knížetem Janem II. Z Lichtenštejna kostel svatého Bartoloměje v novorománském a novogotickém stylu. A právě ten poskytl zázemí čtvrtému koncertu Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Hlavními hvězdami večera byla sopranistka Patricia Janečková spolu s flétnistkou Janou Semerádovou, která je také uměleckou vedoucí souboru Collegium Marianum. Hudebníci společně předvedli jásavé árie a koncerty českých a italských mistrů. Musím přiznat, že tento festival mám strašně ráda, už jsem tady ano, opakovaně, a doufám, že to bude pokračovat nadále, protože vždycky na podzim vím, že je toto období toho baroka, kdy to dělám nejčastěji, a ty koncerty jsou naprosto nezapomenutelné a pro mě obohacující jak z hlediska techniky, tak repertoáru a všech zážitků. Mně se v kostelech zpívá vždycky líp než v normálních sálech, protože se ten zvuk krásně nese a hlavně ty kostely té barokní hudby dodávají něco, co se v sále nemůže podle mě nikdy povést, takže proto tento kostel je naprosto perfektní pro mě, co se týká zvuku. Dnes jsem hrála na barokní nástroj, kopie nástroje z 18. století, na který se hrál právě tento repertoár, který se hrál na dvoře Bedřicha Velikého, který byl vášnivý flétnista a opravdu velice dobrý, soudě podle koncertu, který jsme vlastně měli možnost slyšet dneska večer. A jinak mám nástroje, které jsou i starší, které jsou ze 17. století, respektive kopie. No, těch fléten z té doby se nezachovalo tolik a nedá se na ně úplně hrát, takže se vyrábí kopie a pak mám i klasicistní a romantickou. Takže když se to počítá, tak ono to jde přes 20. Spolupráce Patricie Janečkové se souborem Collegium Marianum nebyla ojedinělá, ve skutečnosti se totiž velmi dobře znají. Collegium Marianum, to jsou staří známí, taky už spolupracujeme asi možná 3. rokem a máme za sebou hodně projektů a hodně i před sebou, takže my už jsme taková skoro rodina. Co to vlastně obnáší věc umělecký soubor? Když pracuju se svými kolegy a můžu pyšně říct i kamarády, tak je to za prvé velká radost a za druhé velká zodpovědnost, protože připravuji programy, dramaturgicky to musí být zajímavé nejen pro publikum, ale i pro hráče, aby se jim dobře hrálo. Je to samozřejmě práce i s lidmi, takže když je to založené na přátelství a na té důvěře, tak se nám to velmi vyplácí a musím říct, že vlastně můžeme hrát, aniž bychom se na sebe koukali. Někdy se stane, že se i moc neslyšíme. V některých prostorech opravdu akustika velmi velká. Takže tím, že se známe tak dobře a tušíme i, co by ten můj kolega kdy udělal, tak se nám spolu hraje výborně a i v těch těžších podmínkách jsme schopni
budou podat velké výkony. Takže já doufám, že toto obsazení, které vlastně hraje už 20 let spolu, takže nám vydrží ještě další 20.